Přenesu omlouvám za menší kvalitu obrazu a zvuku, ale bohužel jsem se ho neměl kameru, takže jsem to celé natáčel na mobil a chápete, mobil má jenom 10, 12 možná megapixelů a úplně jsem to ani nezaostřoval, ale prostě jsem chtěl, abyste tady ten trip viděli, takže snad to už je tady bez toho. Samozřejmě teďka hoďte like, ať vím, že se vám to líbilo, doufám, že nějak proměňujete teda ten obraz a zvuk, užte si video. No, hej, kone? No. Devět čtyřicet čtyři, mě zhruba za 50 minut jede vlak Ikonový, takže já tady ještě dostříhám videjko tady takhle na středu nejspíš. Bude to Islands, možná se na co těší, když jsme tam teda moc nezaskrili. Nečum. Hej, Igone! Jules! No přijel jsem za tebou, nepodle domluvy. Všude zbal se a pál. Já nemám na ty náladu ani čas. Já jsem vytížený youtuber. Ano? Jo, akorát jsme dojeli, no. Jo, všiml jsem si, no, že tady nejste tak trošku, no. Jo, mám tě nahlas, no. Chceme zbožit barát, jo? Nebo je nezbožíme, možná jenom podpálíme střechu. Ahoj. Jdeme tady. Kristýnku, jej pápa, do videa. Jdou s ironí. OK, jdeme. Vypadá to dobře. Takže, a dobrou. Dobrou chuť. Takže jo lidi, já tady takhle ležím, já tady chilluju, Ikon tam měre, tamhle přesně tamhle. Tam stříhá jo nové cringe video, které jsem již zmiňoval v Islandech. Ale okej, potom on nejspíš půjdeme na oběd, potom ještě máme jít spánu na bazén a táto všechno asi uvidíme. Jo přesně, půjdeme na bazén a půjdeme se projít na Kofolu. Přesně tak. A za today like. Tak jo, my teďka jdeme s Ikonem, který už je dole, já jsem si kašel dělat pro mobil, tady ta kvalita prostě z mobilu nebude moc dobrá na kameru. Bohužel ještě nemám, protože jsem se ještě dostatečně teď neviděl, víte co jako. Ale teďka se jdeme dolů teda najest a potom možná ještě nějaký záběr natočíme, ale moc toho ještě nemám. Tatár! Ikon, Pozor, říkám. Pane Kuky, bon appetit. Dankeschön. Bylo to vynikající. Ikon právě to renderoval video, za chvilku vyjde. My půjdeme ještě udělat nějaký random věci ven. Budeme si dát na bazén, do hospody a tak ještě na chvilečku. Takže my se ozveme, když to někde po cestě. A jo, zatím se nic zajímavého nedělo, takže asi tak. Lidi, my jenom tady s Ikonem na Kofolu. Právě jsem vydal to zmiňované video. Přesně tak, už po 5 hodinách. Dej tam like. OK, tak my se vám teda ozveme, až tam zhruba nějak budeme, no. Tamhle nádherná tvrz nejmenované vesnice, města, no prostě něčeho. Tady je restaurace, my se když tak ozveme u Kofoly. Kofola dobrá, no, takhle co na to mám jako víc říct. Prostě Kofola, kamošku. No, Kofola. Už jsme trochu upěli, to je pravda, ale my jsme zase ozvíme, když tak u Ikona. Na zdraví. Ano, na zdraví. Lidi, my už jdeme zpátky z Kofoly, do takového nádherného kopce tady. Ikone, jaký? Ježiš, Ikone, co děláš?
Ty to nedáváš? Já to vyskytám. To mě mrzí. Pohle, jo, počkej. Já ti rád pomůžu, pojď. Pojď. Pojď, to dáme. Jedno nefak zabije. No jo, má to takový krásný kopec, až tam někam do prčic nolu. Takže my asi běžet až k němu domů a ozveme se vám třeba až. Z bazénu. Jo. Jsem si nevzal ty věci s tebou. Já jsem si nevzal to. No, tak já si proto ještě půjdu. No to já právě, že jsem si vzal všechno tam. Tak. Aha, kámo. To asi nepůjde. Ty krása, to má tak 8 stupňů. Ok, no tak já půjdu, ale jdeš první. Já otačím tvůj úžasný to, hej, ne? No. Jo lidi, my jsme momentálně dost streamovali s Ikonem, Ikon, co momentálně tam zpěchujeně, nedám to. My jsme momentálně dost streamovali s Ikonem, tady mám ještě puštěný záznam, takhle ještě a já se omlouvám, že tady ten vod nebyl tak kvalitní, ale to, že jsem to na mobil, jelikož kameru ještě nemám, na to se teďka budu tvrdě vydělávat, se s vám ozvu ještě třeba ráno, nebo možná ještě dneska, že tady s Ikonem. Možná ještě natočíme reakce na stará videa youtuberů, nejspíš Ikona, Ataka, Forda a ten naši crew prostě, co máme. Moc jako záběru nemám, za to se omlouvám, jelikož jsme moc jako skoro nikde nebyli, byli jsme spíš jen tady v okolí a tak, ale to jsem si říkal, že to až tak točit nebudu, jelikož přece jenom by se z toho měli, ale zítra se pokusím všecko točit. Ok lidi, my momentálně už jsme vzhůru, máme vyčištěný zuby, teďka tady pan Ikon hraje CSko, tam ještě když tak prostě nějaký záběry. Já vlastně za jak dlouho, tak za 2-3 hodiny odjíždím už pryč. A takže vlastně teďka ještě hodlám natočit video ke mně. Ukážu, jak to tady dává DJ. Ten krič. My teda už jdeme sem na autobus, který mi jede do Brna a z Brna jedu do Zábřeha. A jo, takže my teďka dojdeme a já se vám ozvu už asi sám nejspíš, anebo ještě s Ikonem, takže zase. Ok lidi, my už jsme tam trochu na nádraží, už čekáme na vlak, Ikon teďka pojede. Já pojedu netka po něm a ozvu se teda až asi ve vlaku, nebo nastupuje ještě nějaký záběry. Thank you.
Ciao.